Toi, tu sers bien. Tohle je super. Pěkný, pěkný.
To je ten atriál už, vole. Zastavujem. Ty vole, už to cítím dvou v těch rukách. Mám trochu křiče, to stejný. Slope in... Abych si dal tu slope stále, byl bych ho, a nakonil bych se na tu airlineu. Tak mě, tak nejprve. Tam jako dál. Kudy jedete? Tady nějak, já nevím, já jdu za ním. Já nevím, jak tady musíš jet rychle, to je hrozný.
skalka není. Skalko? Stavujeme, máme spoždění. Tak čistí kolo. Super. Největší drop.